přeceňovaní hráči každý rok, kteří z bývalých talentů se nakonec neprosadili, přestože se jim předpovídala velká budoucnost, případně se prosadili, ale nenaplnili svůj celý potenciál. To se dozvíte v dnešním videu. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbalní Tradiční TV. Mimochodem s Vilkem jsem byl v Miláně, byli jsme na zápase Juventus vs. Inter, stočil jsem z toho vlog, takže se na to určitě podívejte, odkaz na celý vlog budete mít v popisku, zahrali jsme se tam fotbal s místníma, potkali jsme Asensia a tak dále, zkrátka spoustu zajímavých věcí, takže mrkněte na vlog a my už jdeme na dnešní video. 2002 El Hadjidouf, bývalý fotbalista Liverpoolu, kterého vyzdvihoval dokonce sám legendární Pelé, což u mimo brazilských hráčů není příliš zvykem. Každopádně na sebe upozorňoval spíše výstředním stylem, než fotbalovými schopnostmi a svůj potenciál nikdy nenaplnil. 2003 Francis Jeffers, odchovanec Evertonu, který si vybojoval přestup do Arsenalu jako velký talent, dokonce ve svém debitu v anglické reprezentaci hned střel gól, ale byl to také jeho jediný zápas za národní tým Anglie. V Arsenalu střelil během své kariéry pouhých 6 gólů, no a od přestupu z Arsenalu jsem už nikdy střelecky nedařilo. Nastupoval primárně v nižších soutěžích, ale už to zkrátka nikdy nebylo ono. 2004 Freddy Adu. Tady asi není potřeba nic dodávat, Dost možná nejvíce promarněný talent v historii fotbalu. Jeho příběh byl tolikrát omílaný, že ho všichni moc dobře známe, ale bezesporu je to. Hráč, který v tomhle žebříčku prostě nesmí chybět. No, zkrátka otázka, měl takovýhle talent nebo byl jenom nejvíc přehypovaný? To je otázka, na kterou si my momentálně nedokážeme odpovědět, ale v tomhle žebříčku zkrátka za žádnou cenu chybět nesmí. 2005, Robinho. Ten měl v porovnání s ním pohádkovou kariéru a dosáhl obrovských úspěchů a pravděpodobně z celého žebříčku zažil asi nejlepší kariéru, přesto svůj potenciál úplně nenaplnil. Čekalo se od něj, že to bude druhý pele, že jednou bude nejlepší na světě, ale to se mu ani zdaleka nepovedlo. Samozřejmě zažil skvělou kariéru, ale ve srovnání s tím, jaký byl okolo něj hype, to zkrátka mohlo být mnohem, mnohem, mnohem větší. Ale Brazilec a taková ta klasická kariéra. 2006 Theo Volkot. Další fotbalista, který si zažil své úspěšné roky, ale tentokrát vinou zranění nedosáhl toho, co si od něj celá Anglie slibovala. Nejlepší fotbalová léta částečně promarodil a částečně strávil v Evertonu. To není zrovna cílová stanice, kterou byste očekávali od hráče, který by měl být největším tahounem anglické reprezentace. Měl to být druhý tě ale to si nikdy ani zdaleka nepřiblížil. A přestože v Arsenalu odehrál několik let a spoustu výkonů bylo vynikajících, měl i dobrý sezóny, tak nikdy nebyl dostatečně konzistentní a nikdy se nedokázal dostat na tu úroveň, která se od ní očekávala. 2007 Michael Johnson měl být ukázkou tváří nově se budujícího Manchester City. Velké peníze šejků a drahé nákupy byly hlavní zbraní, ale zároveň se snažili tlačit také na domácí odchovance. Hlavním produktem akademie měl být právě Michael Johnson. Nakonec však ten tlak nezvládl a vinou zranění odehrál v profesionálním fotbale pouze 54 zápasů. No na 54 utkání za celou kariéru, nejen v Manchesteru City, ale všude. Zkrátka zranění mu dá se říct zničili, ne, nebo nejenom zničili, ale i ukončili kariéru. Ve velice bezkým věku musel s fotbalem skončit a teďka už pracuje někde jinde. 2008 Bojan Hráč, kterýho asi všichni moc dobře známe. Měl to být druhý Messi, jako od odchovance Barcelony se od ní slibovali hrozně moc, rozesnil fantastický, vypadalo to, že v Katalánsku se zrodila další hvězda, ale nakonec tomu bylo jinak. Přišel Guardiola, který měl jiné oblíbence, Bojan mu nezapadal do herních plánů a postupně se jejich cesty rozdělily. Přes AS Řím se Bojan dostal až do stok, což je z Barcelony obrovský skok, ale i zde se postupně vytrácel ze základní sestavy a postupně přestal nastupovat. Momentálně mu 29 let a to je ten čas, kdyby měl být na vrcholu své kariéry. Měl by předvádět nejlepší fotbal, ale místo toho hraje v americké MLS a jako útočník má i zde naprosto příšerní čísla. 33 zápasů a 4 góly. 4 vstřelené branky za 33 zápasů v americké MLS v ideálním fotbalovém věku. OK, to není úplně to, co si asi představujete, nebo možná to není vůbec to, co si představujete, zkrátka. Bojan s tou kariérou nenaložil úplně tak, jak se očekávalo. 2009, Alexandr Pato. Brazilský šikula je přesně tím typem hráče, kterého zničila zranění úvod kariéry měl raketový, ale způsob, jakým se neustále dostával do problémů se zraněními, byl alarmující. Nebýt neustálých zdravotních patálí mohl být dneska jeden z nejlepších útočníků na světě, ale to se nikdy nestalo. Místo velké fotbalové kariéry strávil nejlepší roky života doma v Brazílii a v Číně, kde si teda aspoň hezky vydělal a využil svého jména. Teďka je zase zpátky doma v Brazílii. 2010 Mario Balotelli, zlobivé dítě evropského fotbalu, kterému mohla ležet u nohou celá Evropa nebo klidně celý fotbalový svět. Je naprosto minimum fotbalistů, který měli takový dar jako Mario. Ať už fotbalově nebo fyzicky měl naprosto dokonalé předpoklady, což také nejednou ukázal, ale v každém angažmá kde byl, Udělal nějaký skandál, měl několik problémů a... a zkrátka myslím si, že všichni moc dobře víme, kde byl problém Balotelliho. Nebylo to v tom, že by nebyl dobrý fotbalista, ale problémy se s ním táhnou celou kariéru a teď už tomu bude těžko jinak, protože nevěřím, že nějaký velký klub by mu dal ještě šanci. 2011, Ross Barkley. Sice je momentálně hráčem Chelsea a je mu pouhých 25 let, takže má stále šanci naplnit potenciál, ale vzhledem k předpovědím, že to bude nový Lampard, tak je ani zdaleka nenaplnil. Minimálně zatím ne. V Chelsea ale pouze střídá a k tomu, aby byl nejlepší záložník své generace, má hodně, hodně daleko. Respektive je to v nedohlednu. Přestože se ještě může probojovat do základní sestavy, tak mu příliš nevěřím, že by se mohl stát novým Lampardem a hvězdou světového formátu. Zkrátka nevidím v něm ten potenciál. 2012 Eric Lamela, další fotbalista, který měl být novým mesem. Argentínský křídelník ale stejně jako všichni před ním ztroskotal a znovu se ukázalo, že nový mesi se nerodí každý týden. Největší hype měl v Římě, kvůli čemu ho koupil Tottenham, ale v Anglii se nikdy pořádně neprosadil, no a primárně kvůli nekonzistentním výkonům. Několikrát měl a stále má v Tottenhamu čas od času sérii zápasů, ve kterých je vynikající, ale poté znovu zapadne do průměru a nedokáže si udržet stálou výkonnost dlouhodobě. Z nového Messiho se stal teda pouze náhradník v Tottenhamu, to není úplně ideální vizitka. 2013 Adnan Januzaj. Měl to být nový Ryan Giggs, někteří ho dokonce přirovnávali k Georgi Bestovi, nakonec se mu však povedlo pouze jeden dobrý půl rok pod Moesem, aby následně po neúspěšném hostování v Sunderlandu přestoupil do Realu Sociedad a ukryl se před anglickými novináři. Další hráč, kterému se předpovídala budoucnost obrovské hvězdy, místo toho skončil v průměrném španělském klubu, který si o ambicích na ligový titul může nechat jenom zdát. 2014 James Rodriguez. Jeden z nejlepších hráčů v tomhle žebříčku, přesto se mu se musel zařadit. Po mistrovství světa 2014 ho za obrovský peníze kopl Real Madrid a vypadalo to, že bude další velkou hvězdou. U ní se nedá říct, že by úplně vyhořel, ale přesto nikdo nečekal, že se stane nepotřebným v Realu Madrid a následně neuspěje ani na dvouletém hostování v Bayernu Mnichov, který ho nakonec koupit odmítl a kolumbijský záložník se tak teda vrátil zpátky do Realu Madrid, kde momentálně dělá náhradníka a očekává se, že buď v zimě nebo nejpozději v létě přestoupí někam jinam a už pravděpodobně teďka si hledá nový angažmá. 2015 Jordan Ipe. Hráč, který měl nahradit Sterlinga a důvod, proč se nikdo nebál, že Sterling odchází do Manchester City. Realita ale byla úplně nikde jinde. Ipe se v Liverpoolu nikdy neprosadil, takže odešel do průměrného Bormutu a paradoxní je, že ani zde ale nemá místo v základní sestavě. Stále je mu pouze 23 let, takže má tu šanci, může se samozřejmě ještě zlepšit a tak dále, ale během 4 let v Bormutu střelil pouze 5 gólů a na 9 přihrál. To není zrovna Ideální bilance na hráče, který měl nahradit Sterlinga za 4 roky, mohlo by to být o něco lepší. 2016 Renato Sanchez. Objev eura ve Francii, které Portugalci vyhráli, tehdy ovládl střed hřiště, vstřelil důležitý gol ve vyřazovací části a po euru ho chtěl snad každý evropský velkoklub získat. Nakonec ho ulovil Bayern Mnichov, ale v Německu se vůbec neprosadil. Štěstí zkoušel na hostování ve Svoncí, ale ani tam neuspěl a momentálně sice je stále hráčem bavorského celku, ale se svou pozicí náhradníka není spokojený a můžeme očekávat, že si v zimě bude hledat nové angažmá. 2017 Dominik Solanke. Tohle už taky mým hráč. U něj vznikla vlastně ta přezívka nebo přívlastek anglický přídavek za skutečnou cenu. Zkrátka, jakkoliv talentovaný Angličan, který přestupuje, dostává tzv. Solankeho přirážku ke skutečné ceně za to, že je to Angličan. No a vzhledem k tomu, že Solanke šel z Liverpool do Bormutu za 20 Mega, tak je tahle přirážka 20 Mega. Jo, stále mu pouze 22 let, a takže může vyletět, ale zatím v Bormutu během dvou let nevstřel ani jeden gol, to znamená má nula vstřelených golů za zkrátka tohle je druhá sezóna a má pouze jednu jedinou asistenci. To je útočník k pohledání a pokud si uvědomíme, že na tohle hráče se mělo spolíhat, tak to není úplně ideální. Rok 2018 si necháme prázdnej, protože tam nebyl vyložený hráč, který by úplně propadl. A přijdeme rovnou na rok 2019, kde to vede Sean Longstaff další z přehypovaných angličanů. Zatím je mu pouze 21 let, takže se může stát, že z něj jednou bude hvězda, ale už po pár zápasech v Newcastle se začalo jednat u jeho přestupu do Manchester United. Naštěstí ze všeho sešlo, ale uvidíme, jaký kolo se připraví v zimě, případně v létě. Každopádně mě zatím ničím nepřesvědčilo, že by měl být nějak extra výjimečný. No ale vy mi dejte vědět, kdo nejvíce nepřesvědčil vás, kdo je podle vás nejvíce přeceňovaný, přehypovaný a zkrátka, kdo si takovýhle hype nezasloužil, dejte mi to vidět do komentářů. No a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.